Přemýšlíte o pořízení nového domácího mazlíčka? Tak teď vám dáme několik tipů. Dnes jsme se vypravili na pražské výstaviště na prodejní výstavu Živá exotika, kde bylo rozhodně z čeho vybírat. Tenhle fešák je ježek bělobřichý, pochází z Afriky a jde o jeho zvláštní albinotickou formu. 3měsíční mládě, ještě to přibližně o půlku vyroste a jinak chová se to úplně běžně jako hlodavci prostě doma. I když trošku píchá, pro děti jde prý o skvělou volbu. Pro děti je to super, protože když jsou děti ve škole, tak to spí. Ožívá to vlastně v pozdním odpolední a žije to v noci. Praha, město, samej beton, já si myslím, že tady ty lidi táhne všechno, co je živý. Třeba nejrůznější hlodavci, od zakrslých králíků přes pískomily až po tato trochu svérázná morčata bez srsti. Na své si přišli ale i milovníci plazů. Tohle je agama vousata, agamky moc náročný nejsou, potřebujete akorát prostorný terárko, pořádný UVB zdroj a tepelnou žárovku. Vaští cvrčky, sarančata, šváby. Vystavovatelů máme od těch 150 víc, no a návštěvnost se pohybuje kolem toho 1000 minimálně. To jsou gekončíci noční, kteří jsou v podstatě zvířátka z oblasti Afghánistánu. Zajímavé je, že pohlaví vlastně toho mláděte určitě teplotou. Tahle ta želva pochází z Jižní Ameriky, česky se to jmenuje želva uhlířská. Želvy jsou ale dlouhověká zvířata, takže nejde o záležitost na pár let. Je to na několik generací. Z výstavy jste si domů mohli odnést třeba i takovouhle krásnou krajtu královskou. Konkrétně téhle krasavici je 6 let. Menší za to o poznání jedovatější kobru jsme příliš dráždit nechtěli. K vidění toho ale bylo mnohem víc. Na výstaviště se o tom můžete přijít sami přesvědčit opět 7. února. Pro televizi Barrandov Zdeněk Rejšek.